Richard to strašně poslal. Bude to moje první jízda, takže jsem zvědavej. Yeah! Naštěstí, že je. To celkem crazy. Už mi přijde trapný psát na každý video crash, ale bohužel crashuju prostě furt. Yo, what's up, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Já se nacházím za Mladou Boleslaví v tomhle crazy bike parku. Jdeme to poslat dolů a zjistit, jak to vypadá. Bude to moje první jízda, takže jsem zvědavej. Tomáš mi to ukáže. Pojďme na to. Tomáš už tady byl a pojede první, takže začneme hned z hurta, z první. Hell yeah. Let's go. Ty varo, Tomáš se celkem rozjíždí. Tak to je celkem heavy. No, tak máme první lajnu za sebou. Uvidíme, je to tady takový trošku prašný. Hodně štěrku. Uvidíme, jak to Richardovi bude držet v těch zatáčkách. Nejsou moc prudký, takže to chce hodně techniky, to tam podržet a udržet. Mně tahle zatáčka jde rovnou shark pin a úplně celý je to křivý, takže to bude fakt drsný. Jsme nahoře po druhý a pojedeme už tu větší lajnu, ale trošku z menší vejšky a menší stranu. Takže máme před sebou druhou nejtěžší cestu. Potom přijde ta nejtěžší a z toho už mi tady tluče srdíčko. Jo, no tý koloběžce to není sranda. Na kole je to v pohodě, ale koloběžka trncá moc. Very small. Tamhle pak. Teď pojedeme tu levou stranu. Mňu, mňu. Oh, fukar. Tady to bude trncání jak blázen pro mě. OK. Tak tam už jsem dostal bobl. Oh. Tak to nic. Tam jsem dostal hroznej bobl. Dostal jsem hroznej smyk na přední, takže druhý pokus. A já se zkusím trefit. Jo no, Tomáš Stránu ještě jel na tu těžší lajnu. Tak jdem. Tady už jsou dirty pak. Nejdřív se to trošku naučíme a pak to napojíme. Ale topovka. Yes, už jsem to trošku proletěl. Začínám se zvykat na to, jak to klouže. A za chvilku si myslím, že budu lítat jak ďábel. A to klouže to fakt zlé, klouže to mě i na tady těch pláštích, takže nechápu. A já mám to dělá semislik. To už je velká jízda. To jsem moc nevymyslel, no. Dámy a pánové, step down. Velký skok a ta zatáčka, v který jsem se málem zabil. To teď budu dělat a ještě ani nemám chrániče. Jdeme si to zkusit a dole si vemu chrániče. Až potom, co to zkusím na poprvý. Klasika. Všude okolo máš trávu, když tak, no, tak jdeš do měkkýho skoro. No, skoro. Skoro. Kámo, koukejte na to, to je prostě posílák dolů. Druhej už ty vole má tak 5 metrů a ta zatáčka, no. A pak Big Mac. OK. Hell yeah. Let's go. Bohužel jsem to nenatočil, GoPro je zmatený. Jedeme znovu, třetí pokus.
vůbec nic. Nejvíc mě brzí prostě. Jaj, to jsem naštvaný. Prostě tady tenhle jejich povrch nejde nic. Nic. Plně před kikrem mě to tam zastavilo, že jo. Ach jo. Koukejte, co jsem to tady projel, to mě extrémně zpomalilo, no. Je to hrozně měkký. Tady je to tvrdý. A tady je to trochu zkrátka. Jedeme dolů, zjistíme, jestli tady kluci mají vodu a nějaký koště a lopatu a zkusíme si to trošku upravit, abych to mohl Libovi nalítat. Po cestě po téhle laně, co jsem nenaskákal čistě, jsou tam dirty, tamhle, kde je Tomáš. Jedem, jeď! Takže jedem za ním. Oh my god. Oh! Nice. Jsem nadšený, že už mám normální Dream Team. Ivana jako kameramana a Tomáše jako buildera. Takže mi to tady upravuje a půjdeme to poslat. OK, já to mám lehce upravený a dáme tomu další pokus. Jak to pojede, jsem fakt zvědavý. Tomáš už mi tam udělal trošku práce, tak uvidíme. Tamhle už to někdo krosí a my to taky pokrosíme. Co jsi to udělal? Kámo, tam mě to navedlo, no. Jsi dobrý? Jo. Richard to strašně poslal. Naštěstí žije. Jako už jsem trošku popadl dech a tohle je můj outfit na dnešek. No, trošku jsem se snažil brodit tady dirtama za Mladou Boleslaví. A tohle je můj Louis Vuitton pásek, co je teď kamufláž s mýma kalhotama. Tohle jsou straje boty od Boo Johnsona, no. A mám to všechno až normálně tady za dírkou. Bohužel jsme to nestihli na kameru, protože tohle měla být jenom testovačka, ale mám to na GoPro, takže jste asi viděli, jaká rána to byla přímo tady do proti rádiusu. Už mi přijde trapný psát na každý video crash, ale bohužel crashuju prostě furt. Tohle jsou moje záda. Všude to mám, kámo. Všude mám písek. Všude. Normálně se tím můžu takhle umýt. Krása. Já jsem se dobrou mám. Fakt jsem nadšený. Začalo to krásně, čtvrtá jízda. No jo, no, takže moje koloběžka je prej na odpezníka, Tomáš. Že je to spíš na to jít na babku, takže já se to umyju. Budu vypadat jak homlesák. A vymyslíme plán B. Podle mě jediná louže na to. To se nevím, bylo se žádala moje záda. To nešlo vypnat z té louže. Měl to tělo takhle hluboko. Jdeme na babku, no.
Jdeme to omejt. Jdeme omejt Richarda. Hlavně. Ale asi se nebudeme vracet, protože přijelo hodně lidí a já jsem vytočený. Jo, je to to, bohužel to nevím. Dlouho jsem potřeboval umýt auto, tak jsem se musel rozbít, abych si musel umýt koloběžku a konečně i auto. Tada! Akorát mi vzali gripy, no. Moje zádička, dámy a pánové. Máme tady pump track, starý plechovej skatepark a betonovou plazu. A ještě k tomu za chvilku přijede David s Honzou na skateu. Dreamin. Ano. Klouzl jsem. Chci vám představit ten nejlepší fanbox, co v České republice je. Má dopad normálně, skoro rovně. Skoro vert, ale musíš only straight, protože je jak z vole. A on je hodně koplý. Starý park. Starý park je celkem jako zábavný na to, že je to fakt jako... Starý park je celkem zábavný na to, že je to podle mě nejmín 40 starý. Co myslíš? 50? To ne, ne. Řád 25. Kolik myslíš, že je to starý tenhle park? Bavil jsem se tady minule s klukama, bylo to tak... Minule jsem se tady bavil minulý ruska s klukama, co tady byly lokálo. Minulý rok jsem se tady bavil s klukama, co tady jsou lokálové na bruslích a takový oldschooleři. A ty říkali tak přes 25, no určitě, že oni jezdí tak podobně dlouho jako já. A že už to tady stálo, když začínali jezdit. Aha. Takže respekt. Já mu se můžeš dát, ale to je celkem daleko, to asi ne. To je hodně. Tak co je, Ivánku? Tak jo, můžeme. Jdeme se projet, přijel David s Honzíkem. Jdeme to pořádně pošredit. Začneme tady manuálkem. Emanuálkem. Bang bang. Mega dobrý parčík. Jsem sice rozsekanej celkem z toho mýho pádu, ale užívám si šančajn už v Česku. Máme tady Honzíka. Čus. Uděláš něco do vlodnícku tomu parčíku? Na první? No pojď. Máš zoom, že to udělám na první? Tak jo. Z prvního. Já se tady sluním, jsem zničený z toho mého pádu, no. A Davídek dokonce.
Dáš nám taky něco? Usap. Dáš nám něco do videa? Jo. Tak toč rail tam. Taky jo. Taky z první. Rail. Taky z první musí být. Na první, viď? Na první. Wow. Mňam. Mňam, ale tento pozlobil. Hele, hele. Jo, tento pozlobil. Jo. Hele, jede ještě zpátky. Zlobidlo. A vyjede mu tam autosta. Oh. Hezké. Wow. On se nějak snažil, on se snažil. Dobrý ponoční, ne? Ponoční tě dobrý. Přesně. Ty vole, musíš, ale musíš makat i jezdit. Musíš dva domů. Přesně tak. No days off, no sleep. Ale jako by musím říct, že mám docela mlhu, kámo, že jedu a mám budem řídky. Tě. Já budu mít mlhu za chvilku, kadáš ho. Jo, stále nám vítí, protože jste tamhle ten monster starší na bruslíš. Na bruslíš. Na bruslíš. Absolutně, absolutně se nekouká na cestu. Vůbec. Tunnel vision, takhle do země. A jezdí si jak chce. Takhle je to dobrý na tuhle stranu. Thank you.
dobrý ve 30 letech. Bož víc, už pěta. Už je pěta, už jsi. Pěta, 50. To ne, ale už to není to daleko. No, no. Dobrej parčík. Boulík je fakt super. Boul jako za jedničku. Mohlo to být koplejší a větší, ale... Ale je to aspoň technika. Musí člověk tam trošku fungovat, jo. Mezi těma rádiusama, nesmí se flákat. To stojí za to. Přejete se podívat. A napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhle parku. Jestli jste tady byli. Tak fajn. Dáme si pár fisheye záběričků. Nemůžeš říct. Přesně. Stříťák a Honzo. Stříťák Honzo. Odkud fotíš? Tak pojď tak musím. Jsem dělal blbě feky, no, jak jsem odskočil dřív a je to tam, hele Honzík. Ne. Jau. Dneska to bolelo zase v práci. To je jeden noční, druhý tady bolestný. Jo no, David noční a já dneska si dal hrozno. Tamhle Honzík ještě přežívá. Yes, tak tohle to byla naše session kolem Boleslavy. Jsem rád, že jsem to přežil, protože ten pád mohl dopadnout mnohem hůř, než dopadl. Mám jenom pár odření na zádech a to je všechno. Ale nemám dobrý záběry, no. Snad příště Tomáš něco potočil, aspoň za mě a Libovka. Hlavní, že nechcípnul, bylo to tam fakt těžký. Tam jako neumřít bylo skoro nemožné. Takže no. Cením prostě. Hlavně, že jsme živí a zdraví a skvěle jsme pojezdili. Příště, příště. Díky, bro. Třeba Kalnice. Dejte do komentářů hned koment, jestli si myslíte, jestli mám dělat tyhle ty psí kusy na dirtové koloběžce.